Dětské dopravní hřiště v Mostě hostilo pravidelnou dopravní soutěž mladých cyklistů. Jejím cílem je prověřit znalosti pravidel silničního provozu. Okresního kola se účastnili děti ze základních škol Mostecka a vítězové postupují do kola krajského a ti nejlepší pokračují do celostátního měření sil. V pořádání okresního kola se střídají města Most a Litvínov. Dneska se jedná o tu mladší kategorii, jsou to ročníky 2007, 8, 9, čili děti 10 až 12 let a soutěží ve čtyřech disciplínách. První je test, který si všichni napíšou, test z pravidel silničního provozu, pak si vyzkouší jízdu podle pravidel silničního provozu na kole, pak následuje jízda zručnosti a zdravověda, čili jestli umí poskytnout první pomoc. A tak děti v učebně psali testy, na figurině zkoušeli poskytování první pomoci a jezdili po komunikacích dopravního hřiště pod dozorem dopravních policistů, kteří plnili roli porotců. Jaký je trend ve znalostech a dovednostech školáků z Mostecka? Já jsem tady čtvrtým rokem na této soutěži mladých cyklistů a musím říct, že ta úroveň se zvedá. Jo, těch čárek, když to řeknu, těch porušení předpisů je míň. Nejčastější přestupek, co ty děti dělají, když zajíždí ke stanovišti, že nedávají změnu znamení o změně směru jízdy. A což je takový to menší ještě, ale to horší je, když výjíždí z toho stanoviště, jak to hodně často se nepodívají, jestli něco jede, nejede a nedávají znamení o změně a když se rozjíždí. Zvyšující se úroveň znalosti této problematiky je samozřejmě dobrou zprávou. Pro ostatní účastníky silničního provozu přesto platí, že pokud se někde na silnicích malí cyklisté objeví, zvýšená opatrnost je vždy na místě. Můžeme. Tak jeden po druhém. Tak, klidu.